Dámy a pánové, přeju vám všem krásný čtvrtek. Pojďme se znova společně podívat na reset shopu. Než se nám shop reseptne, tak mám tady nejlajkovanější komentáře, které jste psali pod včerejším shopem. Pojďme se na ně podívat. Zaprvé od Tomáše je otázka, kdy bude Kratos, 39 lajků. Jednoduchá odpověď, Kratos má stále v souboru hry TAP, takže se může vrátit, ale bohužel nevíme přesně nebo přibližně kdy. Takže jestli se vrátí, tak to bude takové aktuálně zatím překvápko. Pak tady je komentář od usera, který má psychobandita na profilovce. Pajus, nevíš, kdy bude Joker pack v shopu. U toho DCčka musíme počkat, jakmile dostanou LEGO variantu, tak je budou vracet. Takže možná snad několik updateů. Jestli máte dotaz na nějaký další věci ohledně skinu, tak to napište do komentáře. Nejlajkovanější komentáře zase takhle je zmíním ve videu v dalším shopu. My pojďme na shop. Survivor specialistka je zpátky s LEGO variantou. Vulture s LEGO variantou. Jo, vidíte, že teď tady jsou právě ty skiny, které dostaly tu LEGO verzi. Mimochodem, jestli jste neviděli LEGO Fortnite oznámení, Battle Pass, návrat skinů, free věc, tak koukněte po tady tom shopu na hlavní kanál. Tam jsme to včera probrali. Ať všechno víte, co nás čeká, bude toho dost. Máme zpátky tenhle ten bundle. Diecast má LEGO variantu, holka bohužel zatím ještě ne, nebo jo? Možná už to je hotovej skin. 17 za všechno. Ono jako jsou strašně podobný, no. Uvidíme, jestli to ještě budou měnit, myslím si, že asi ne. 1200, 800, 500. Pojďme dál. Jasný, tady ty skiny taky dostaly LEGO variantu, proto jsou zpátky. Tak, celý bundle stojí kolik? 2000 rovných. 1200, 1500, 500, 200. FNCSko zůstalo, tohle je stejný, zítra jsou nové jam tracky, tohle je stejný, Billie Eilish dostane druhý skin v zítřejším updateu, NBA to je stejný. Já se bojím, že dneska extra nic nebude, protože počkáme na ten update ze Star Wars, co? OK, máme tady změnu Icon Series a novej Locker Bundle. Lucky Rider, to je opravdu poprvé za těch 6 let, 7 let, co je Fortnite, že Lucky Rider je v shopu, když není svatý Patrik. Tak, je tady Twist Emote. A je tady dokonce Rusty Rider Glider, který jsem kupoval, pamatuju, v OG sezóně. Tam ho vrátili snad po 4-5 letech. Celý bundle stojí kolik? 2400, za 200 máte Glider epický, za 1900 máte všechno, když máte Twist, za 200... Ty krásu, jestli máte emote, glider pickaxe, tak za 200 máte Lucky Ridera. Tak to je dobrá sleva. Skin 1500, emote 500, 1200 glider, 1500 pickaxe. Vrátili nám tentokrát jiné youtubery, streamery. Takže Flakes Power je zpátky, Ninja je zpátky, pickaxe katany jsou zpátky, bohužel ty skiny ještě nemají LEGO variantu, proto tady ty emoty nejsou, snad jsem řekl emoty. Loser Fruit. Je tady Laser Beam. A Level Quest Pack, auta, bude taky nový auto Star Wars. A jo, tohle je dnešní shop. Díky moc, když budete pořizovat třeba novej Locker Bundle na Support Creator Code Paju 4. A zítra se uvidíme u dalšího shopu. Zatím ahoj.